Obce Píšť a Hať na Hlučínsku si připomínají 100 let od připojení k Československu. Jeho součástí se staly až v březnu 1923. Důvodem byla dlouhá jednání o rozdělení území Horního Slezka mezi Polskem, Německem a nově vzniklým československým státem. Muzeum Hlučínska se k této dějinné etapě vrací venkovní expozicí přímo v obci Píšť. Za připojení území Hlučínska k Československu může francouzský generál Henri Leron. Dohady o hranici vyřešil pomocí tušky a pravítka, když na mapě v roce 1920 narýsoval čáru, co je pod ní patří nově vznikajícímu státu. Jenomže hať a píšť na čáře přímo ležely. Díváme se na píšť. Na jaře 1920 vymezníkovali československou hranici severně od obce, ale obec stále zůstávala v Německu. A lidé, protože se jim to nelíbilo, tak ty hraniční kameny různě rozstraňovali. Tři roky obyvatelé obcí čekali, jak o nich bude rozhodnuto, jestli zůstanou v Německu nebo připadnou Československu. Aby je mohli navštěvovat příbuzní, potřebovali propustky. V té době ještě hať se nacházela v Německu a když chtěl ten pan Fus navštívit svoji maminku, musel zajít na úřad, zaplatit e, za kolek, nechat e, se vyfotit, pozbírat sedm razítek a potom mohl jít za tou svou maminkou. Obyvatelé Horního Slezka mohli hlasovat, jestli se chtějí připojit k Polsku nebo k Německu. V Hati a v Píšti čekali, jak o nich bude rozhodnuto. K Československu byly obce připojeny v březnu 1923. Na této fotce vidíme ulici v Píšti krátce po obsazení Československém. Jsou tam četníci, příslušníci finanční stráže. Začali prohledávat domy a hledali zbraně a jestli nehromadili zboží. Potom dětem nastaly 14 denní prázdniny, protože přerušili výuku a řešila se otázka učitelů, aby, ten, aby ti učitelé mohli pokračovat dál. Uh, což většinou uh, oni sami ani nechtěli často. Na změnu hranic doplatil i majitel panství kníže Karel Maximilian Lichnovský, kterému patřila jedna z největších továren na Len v Evropě. Většinu tu lnu vypěstoval v Německu a v Polsku, ale továrna byla v Československu. Podle místních se traduje, že za připojení Píště k Československu může svatý Jan Nepomucký, protože nápis na podstavci jeho sochy je v češtině. Na novou vládu předpisy a zákony si obyvatelé Píště a Hatě zvykali 15 let, hranice se pak měnily ještě dvakrát. Helena Dohnalová, Česká televize.